Hello, Gyakora. Ale pane, co vy tady? Tak co podnikne, paní doktorko? To takhle jako běžně lezete s tím lidem do auta. Jo, docela jo, často. No a co podnikneme, já čekám, až se mi vás vydavit. A on mi nějak jako se mnou nemluví. Asi mám moc práce. No jako sama s tebou někam nejedu, já se stydím, se bojím. Ale Franc. Proboha, čeho? Já nevím, je to takový blbý. Já mám radši hromadný setkání. Tak jako mám 4 zbraně doma, kulovnici, brokovnici, malorážku. Fakt jo, to se najdou ženy, co mají radši hromadný setkání. Setkání jenom. Z nichovku ještě si chci koupit pistol, no. A co jsem říkal? No setkání, ale tak jako... Trošku to znělo o tebe jinak, než jsem myslela já. Sexání? No hele, tamhle je Franc, já za ním zaběhnu, vydrž chvilku. A neujeď mi s tím. Ahoj. Ahoj. David mi neodpovídá a teď mi nasedl do auta jen tak Luigi. Jo, to dělá se často, no. Jsem si ho lekla. Jako, nevím, můžeme zajet třeba ke mně do bytu a tam si něco dát. Jo, tak. A mi to je jedno, měl to bude ještě ty. No, mě to taky tak nějak jedno. Jenom nuda, no. Jestli znáš nějaké takové místečka. Místečka neznám. Jsem tady chvíli, že jo, nebo už. Hele, čte. Tak co? Ježiši mará, jaký prasa tady jede. Ježiši. Máme jedna věc. Já si někam by se mohli... Já už někam by se asi mohli zajet. Tak asi se na mé auto a zajdu před Luisa a můžeme věct. Dobře, tak já si uklidím auto. Kde jim to máš, pokud máš zájem, tady to je moje firma, aha. Děkuju. Neflirtuje s jinou? Tak to počkej. Yeah. No, tak já se asi prozatím rozloučím. Tak se měj a pak dík. Dobře, tak jo. Tak, já jsem ready. OK. Jo, Luigi má hezká barva, ty jo. Kde jen to máš, pokud máš zájem? Je to tady vždycky to má... Co? Tak on to... Máte stejnou barvu písma, asi vlastně kompletu. A ta podložka. On si jde koupit oblečení. Ne, už jsem se přepla klávesnici. To se zvědavý, co vymyslel. Pardon, já jsem zapalen. Já vím, já vím. Oh, ježiš, to nějaký rychlej. Se ani nezakouřím. Pohodě, já se taky zapalil. Jo, dík. Tak jsem to zapálila právě. Nerada bych tady nechávala celý cigáru.
co jsi vymyslel, Franci? Ale asi se zajdem podívat na vinici. Na vinici? Osad... Ano. Co to je za odkaz, Havty? Co pak dopsal David? Jo. Aj, tady má nikdo problém. Ne. Mm-hmm.